Jsou to 2 měsíce od chvíle, kdy Filharmonie zrušila koncerty. Spoustu lidí tím přišlo dočasně o práci. A mezi nimi jsou i technici, kteří se rozhodli ukázat své umění na budově. I ta technika a vlastně jsme součástí vlastně celé té kultury a tohohle provozu. A v podstatě nemůžeme ukázat jako svoji práci, kterou normálně děláme během koncertu a během divadel, tak aspoň takový jako tichý protest toho, že chceme pracovat a ukázat to, co umíme. Je to krásný teda, kluci jsou moc šikovní. Čekala jsem asi o dost víc, jako třeba videomapping nebo tak. Nebo i třeba nějakou hudbu, když je to jako na filharmonii, no, ale jenom jako dát pár bodovek do oblohy. Já myslím, že to je naprosto skvělý nápad a že je potřeba prezentovat práci lidí, kteří teďka drou bídu snouzí, protože samozřejmě nás to všechny zasáhlo a ta technická profese není většinou moc vidět. Myšlenka přišla z Trutnova, kde byl nasvícen místní kostel. Symbolické světlo tak možná poputuje z Hradce Králové ještě do dalších měst. Pro televizi V1 Tereza Karanská.